kámo. Ten frajer je nemocnej, nebo co s ním je do prd... Ten chleba ne. Kámo, to je Czech Cloud s vlasama. S chlebem ještě, s vlasama a chlebem. Co to je do prdele, ty vole? Děláš mě doma, mi nebere telefon, ty vole, co dělá? Slušný. Děláš prdel, ne? Nervole, kámo, ty se schováš. Ty pumpu jedna, ty vole. Ty mi nebereš telefon, vole. Jak nebudu ti telefon, tak ty si... Ty vole, jsem tady. Co ty děláš? Co ty děláš? Já koukám, ale já, vole, se nebereš mi telefon na zápas, ale vole, dostal bych tě furt. Já tě ale prosím tě, koukám, vole, na nějaký video, jak jsem hrabeš tomu Czech Cloudovi v lednici. Jakým Czech Cloudovi, to je úplně na co koukáš? Tak pojď, Borče. Čumím, počkej, koukej na co čumím, na nějakýho, vole, anabolik horse. Já přijdu k tobě, kámo, na návštěvu a ty čumíš na moje videa. Čumím na tvoje videa, jak se tady v nějakýmu, tomu Bendrovi, jak se hrabeš v lednici, vlasatýmu Czech Cloudovi, nevím, no. Proč si myslím, že jsem tady? Já bychom dali Xbox, ne? Volali mi z KSV, že zlobíš, vole, že prej se moc nepřipravuješ, takže já jsem tady, vole, kontrola. Musím ty jsi kontrola, jo. Jestli se připravuješ na ten zápas. Tak jestli mi tam nedáš nějaký někce, tak asi v pohodě, vole, ale nevím, co tam chceš kontrolovat, jsem v pohodě. No, že jsem v KSU by tě zrovna kontrolovali, vole, mě možná budou kontrolovat, vole, jestli nemám z KFC, vole, tajný recept, abych ho tady neodhalil, ale v Polsku jim to asi bude jedno. Pokud... Poláci to je jedno, hlavně abys to tam zmastil. To jo, no, tak dokoukáme aspoň tohleto, já tě tady trošku, jak to říct, no, zničím třeba v Xboxu a... Kámo, ty mě, jak mě můžeš zničit v Xboxu? Ty jsi jedinej normálně... Kámo, ty jsi úplně blbej. Ty, jak můžeš mít Xbox v Čechách? A viděl jsi ten ovladač? No, viděl jsem. No, tak co je? Ty tě mladíš lidi, ne, podle mě, vole, to je hrozný ovladač, kámo, Xbox. Kámo, já se nedivím, že ti nejde Apex. Víš proč? Protože ty to hraješ na Xboxu, ty jsi... Já mám malý počítač, ale jsi docela tvrdý, ty vole, kolik tam toho dáváš? Mílkovin. Kolik tam dáváš mílkovin, vole? No já jsem tvrdý, protože odebírám, vole, toho, vole. Co odebíráš? Sugar daddy. Tak počkej, tak půjdeme udělat taste test? A Tadeáš. Mohli bychom udělat taste test toho čaje. Královna Tadeáš. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme speciálního hosta, nebo spíš on má nás tady, protože jsme u něj doma. Je to Leo Brichta. Fighter, youtuber, čau, můžu tě pozdravit. Ahoj, čau. Jseš vlastně fighter nebo youtuber spíš? No teď už spíš jako víc youtuber, podcaster a fighter jsem někde tam vzadu hodně. Takže jseš lepší youtuber než fighter? No to 100%, o tom se snad ani nemusíme bavit. To si tvý ale... určitě nemyslí. No, každopádně, pojď se představit sám, protože ty máš hodně přezdívek, viď? No jako mám, no. Jak ti říkají nejčastějiš? No tak... Hele, asi moje nejčastější přezdívka je Destroyer, potom okay. Špinavý panter, v angličtině Dirty Panther a pak někde jsou Brichta bomby a ono to jde jako v návaznosti na sebe. A proč je špinavý panter? Protože aplikuju velmi špinavý praktiky v boji, no v boji a tak to se nevylučuje, v boji i na holky. Okay. No ukáž lejtka. Lejtka máme... Ukáž. No tak co je? Kámo, to si... Co to je, ty vole? Čum. Teď to je stejný, vole. To je ale stejný, počkej. Jak ten ovladáš. No dobře, moje lejtka je stejný, jak tvoje stehno, ale jsi blbej, vole. No. Lejtka... Kolik jsi říkal, že chceš dát na mrtvolu, mi řekni. Ale lejtka se nevylučujou, lejtka to netahají. Je to pravda, to je atletický, my bait, lejtka my bait malý atletický, chtěl jsem... Aby to neznělo blbě. Hele, já znám spoustu lidí, kteří mají velký lejtka a stojí za hovno, třeba. Chápeš? Já jsem v pohodě, že mám prostě takyhle lejtka. Protože... Já odebírám kontroverzní, takže no hate. Z mojí strany. No tak je to v pohodě, já budu taky odebírat teda, protože, aby to nebylo no hate. No a do... Hele, počkej. Vrátíme se k těm lítkům. Kámo, já jsem, mám v srdci fightera, chápeš, já jsem dělal kdysi thajský box. Čemu se tlumíš ty dobro? To je debil, fej, jdem do prdele tady odsaď. Kámo, on tady čte Zdeňu Pohorech a ty p***o recepty, vole, a budeme tady poučovat o lejtkách, ty vole. Tak to tě taky poučím, tohle jeho biografie, vole. Jo, to není kukařka, jo? Ale pozor, tady mám, vole, pohoda v kuchyni s Jamie Oliverem,
Tady máme ještě kuchařku z Denny Polreicha. Tady má ještě Romana Vaňka. Jo, to jsou klenoty ty mám evropský taky. Gastro, ty jsou dobrý, pozor. Tatarák, podle tohle receptu, je jo, totálně skvělé. Všechno, všechno, ten má fakt, a i ten základ, vývar, na, sám bys nevěděl, jak udělat rybí vývar, co? To bych nevěděl. Hmm. A já na to mám všechno. Já bych tam názel ty hlavy jenom. A... No tak vidíš, no, to je ono průser. Já celý cítím rybinu nějakou. Tak něco tam mám vzadu, ale to neřeš, kámo. Něco tady bylo včera. Ne, předevčírem. Ale vlastně o tobě spousta lidí vlastně ani neví, že vlastně ty seš, jako že tě baví vařit, že to je tvůj koníček, vole. Hele, neví, lidi, co odebírají moje Hero Hero, to ví, ale hele, vaření mě prostě, vole, baví a jako celkem naplňuje, dá se říct, no. Tak je to docela prda, že ty seš vlastně vovkař, kuchař, ty vole, a do toho mlátíš lidi. Hmm. No nic, vole. I v Apexu bych možná byl lepší. To nebyl. Byl. To nebyl. Mám, viděl jsem ovládat? Můžel se sejít o co chceš. A nebyl. Tak o co? Já jsem predátor. Kámo, co ty seš za predátora? Kámo, to je jako bavit se o tom, kdo z nás je lepší v Apexu, to se nemusíme bavit. Už to zkoušel Petr, mě porazit a tak. Prostě, hele, to je o tom, co se nemusíme bavit. A je to jak s těma lejtkama, podle lejtek bys řekl, že zvedá hovno, ale sedá 400 na mrtvolu. No tak já, no tak tomu taky nevěřím, ale OK. Já taky ne. To ještě nestalo, ale skoro. Prdeli, u konce, vole, jsme tady, protože se ti zkontroloval tu lednici. Teď si říkal, vole, že tady budeme točit nějaký talk, jakože pokecáme a že dáme Apex, že tady ale vedení z KS na mě tlačí, musím to zkontrolovat, pak si pokecáme. Jo? Já se na to jdu podívat, jsi vášivej kuchař, takže mě zajímá, z čeho ty vole. No tak, vole, ale du... Musím ti říct ještě jednu věc, že mám kočky doma. Jo, tak ty mi musíš něco říct, ty píč. Tak to, Pavle, spocem. On mi co? Musí... A počkej, a co tam bude špatnýho, mi řekni. Co tam bude špatnýho? No. Třeba tady to, ring, píčo. Ring si vem a strčo do p***ele. Jsem hlednout na tobě, protože neděláš bojový sporty, já vole. Já jenom tvrdě. Běž zvedat, vole, a ty si to vem. Co to je ring? Ring, co? Vole, tabeňák, vole. A na co, a teď ten je dobrý. A dal jsi někdy domácí nán? Kdybys to věděl, vole, sami to tam doporučujou, že tavenák je na to dobrý s bylinkovým máslem, který tam mám taky, vole. No tak já to no, jsem... No dobrý. Ale kámo, tak to se nevylučuje, že se něčemu přiučím. No tak to ne, no. Tak jdi si sednout, jdi si sednout, já to chci dělat no, v klidu. No tak dobrý. Přátelé, takže video začíná, co má Leo Brichta v lednici. Takže odběr, zvoneček, sledujte Lea, budete to mít všechno v popisku. A nás samozřejmě taky. Tak se na to jdem podívat. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. Stretcher. I am just an icon living. I am just an icon living. Ty vole, tak se na to konečně mrknem. Ty vole, pojď se tak podívat. To mě zajímá, vole, co tam najdeš. No. Víš, tam ale, nic není. Žeři strašně moc vomáček. Víš, tam nic není. Hele, začneme ve dveřích. Máme a tady. Co je na to špatnýho? Počkej, vole, teď jsem nic neřek ještě. Nic si neřek, ale vidím, jak si doprovíš. Kamo, on už poměrně a ještě jsem nic neřek, ty vole. Dobrý. Počkej. Ale na to, že to máš hodně s***ček, tak jsi docela v klidu. Takže začne. Tak dělej. Začne. Tak dělej. Tak takže dělej, začne. Frajere. Kamo, on má všude sáčky prostě, ty vole. Tak dělej. Malince sáčky. No tak dělej. Lednici sáčky. Dělej. Takže, proč máš ve dveřích čínskou polívku? Kámo, rychle. Proč máš čínskou polívku v lednici? Na to večer. Není do lednice, je to dobrý. To není do lednice. Je. Ty vole, je. Prdel. Protože už je načnutá. A kakao k tomu piješ proč? No to si udělám s mlíkem. Jo? No jasný. To máš rád tady to? Ty... A Nutri-Score B. Ty ne... Co mi na to řekneš? Kámo, ty nepiješ Granko? Granko dobrý, ale já mám rád Chocodrink. Je lepší. Okay. Víc vitamínů. Goody kao, dobrý. Jako takže zatím ale, všechno dobrý za mě. Ale já bych si to taky dal, nebudu lhát. No tak vidíš. Kámo, to má na 100 gramů, to má 1600 kalorií na 100 gramů, kámo. No a víš, že drink, vole, si tady připravuju. Jo. To víš, ne. Objevil jsem. Jdi dál trošku ode mě. Kámo, já jsem dál, ale furt tak tady mácháš těma rukama. No mému, dej klidně to, na palmu dej. Já bych tam pošlu, jestli tam bude hledy tahat nějaký hovna. Co tam nejsou. Co ten pařížák tady? No, tak to je pravda. Protože normálně, počkej, normálně si kupu v Albertu, vole, normálně si kupu v Albertu, aby mi to tam ona dala, já, vole, tohle bylo fakt jako poslední záchrana na rohlík. To takhle. Ale normálně beru z pultu, takže to je moje chyba. Dobře, dobře. Normálně bych bral z pultu, takže tady beru. Ospravedlnil ses. Že ty jíš pařížák, jako fakt? Jo, pařížské je nejlepší. Hmm. Z rohlíkem, ty vole. Jo, kam. Včas taky dám, ty vole. Hej, ty,
Ty máš kontrolovat, ne s ním souhlasit. Ale já nejsem v dětě. Já nejsem v dětě a nejsem připraven na zápas. Já jsem tady za normálního člověka dneska. Ty seš k***a, že to žereš, ale dobrý, vadí, jde dál, vole. Já jsem k***a, že to žeru a nevím, co tady ten, zvedá, vole, nějaký ten videnský guláš, kámo? Kámo, ty vaříš a koupíš si guláš, vole, v plechovce. A měl jsi ho někdy s karlovarským hnedlíkem? Ten kupuješ taky, ne, hotovej už. Nebo? No, tak ten si dělám sám. Jo, počkej, takže... Ten si dělám sám. Tohle jsou ty klenoty, jo? Tady se podívej. Kámo, to jsou ty klenoty. Ale dobrý, vole, tak můžem se tady podívat na přílohy. Jo? To, přílohy, vole, jak si k tomu uděláš, víš co, to je jasný, vole. Počkej. Ukáž, no. Počkej. Kurva. Poprvý otevřená knížka, víš co, vole. Poprvý otevřená knížka. Dobře, ukáž. Šulánky. Tohle si k tomu někdy měl? Takovýhle granáty. Měl jsi tomu někdy langoš, vole? Já jsem to se sýrem? Kámo, já jsem si tohle nikdy nekoupil. No a taky vypadáš, jak vypadáš, vole. Na hovno. Musím říct, že... Že lžeš, protože tohle našel Bender minule u tebe v lednici. Guláš ne. Tam bylo vepřový maso v plechovce, ne? To byl vepřový guláš. Ty vole, pan má rád gulášek. Nějaký na... Okay. Lunch meet? To byl, kámo, to byl Segedin totiž. To byl Segedin v plechovce. To fakt miluju takovýhle borce, co hází na ostatní hovna, ještě tam mají horší. Ale... Přitom to je jako výborný tohle. Ale on nám chtěl dělat přílohu, ale tady má koprovou omáčku i s přílohou už dokonce. A tak ty si říkal, že máš krabičku. Jenom občas, no. A tohle je dobrá rychlovka do auta, jenom propíchneš vždycky vidličku, aby si to dobře pro... To má 140 kcal na 100 gramů, ale to je No, co je na to špatnýho? No, to je dietní skoro. No, a ví... no je no, a koukej, to jenom propíchneš takhle párkrát vždycky, hodíš to do mikrovlnky a můžeš si to vzít třeba na jídlo jako na cestu. Tak to pak připravíme, jo? Můžem, klidně, není problém. Já tam furt neviděl zatím nic špatného. A jestli teď vyndáš to tofu a řekneš, že je to špatný, tak budu fakt nasranej. Takže. Kouknu se ještě na tohle. Veganský řízky, mini řízečky. A co je na ní, a tak co, a dál a prvn. Pojď, a co je na ní špatnýho? Nutri-score B. Nutri-score B, vole. Jdeš na score? No jasně, ty vole. Fakt hraje hry. Kámo, dít nesvík je háčko. No dít jo, proto seš furt dvojka jenom, protože Bčko je druhý v pořadí, vole. Ale kámo, víš, kolik bych toho musel sežrat, kámo, abych, vole, kolik toho spálil? Kámo, jdi mi ukázat v knížce, co tam je veganský recept, aspoň jeden mi ukáž, ty pič. Veganský. Kámo. Co ti je, ty vole? Třeba šakšuka je vegan, není veganská, tam se dává vajíčko, to se omlouvám, ale určitě tam nějaký veganský budou. Co to je šakšuka? To šakšuka, to je prosím tě zelenina, takový lečo, ale dáš tam vajíčko ještě do toho. A tak jestli to má kočky. Jestli to má něco společného s lečem, tak to musí být úplná mrtvá šakšuka. Ale proč tady prosím tě máš to? Proč mám kočky? A proč je to polský, nebo se to z KSMu, ty vole? Kámo, na přípravu, vole. Čekej, co to je, s hovězím a s kuřetem? OK, tak já příště kočky budu krmit asi něčím jiným. A ty máš tady kočky? Pojď mi ukázat. Hej, on se s mě Bendrově má spolu hodně společného. Jo, kámo, normálně, ke každému komu. To je hrozný jako, to je hrozný. Já to klidně ochutnám. Hej, že to je tvoje guilty pleasure. Je? Ochutnáš to? Klidně. Dobře, ochutnáme to. S tím knedlíkem. Taste test? To bude dobrý možná. Já si taky myslím, že to bude špatně ještě, když k tomu přidáš ten pařížský salát. Brother. Takže máme tady poličan. Další, co je na tom špatného, když vidíš, že je tady 140 gramů masa, vole, na 100 gramů výrobku. Pojď. To tam je vidět, no, to máš pravdu. A chcete říct něco zajímavého? Počkej, podívám se. Že on tam měl ještě, vole, něco mnohem horšího. Že ne, jo? Ne. On tam měl God High. Ne, na God High mi nešajte. God High je dobrý. Že jo? Že jo? No jasný, s cibulí. Kámo, je to příloha dobrá. My man. No, jako my man znamená, ne, jako, že seš můj kábr. Když tak mi to překládá rovnou. Já chci říct, že poličan je asi oblíbený, protože jsem byl v Chorvatsku a tam ho měli v Lidlu. Tenhle ten český poličan. Kámo, teď v Chorvatsku je, vole, populace už většina Čechů přes léto. Jasný, tak my jsme tam byli na výletě, takže to víme, vole. My jsme, kámo, přijeli do Chorvatska, zastavili jsme v U-campu prostě a nabehlo na nás, vole, 30 lidí prostě Čechů. Proč? Jen tak. S mačetama. Znali nás. Aha. No, to nebyli tý fanoušci. Ale, kámo. Jo, no, přišli za mnou, ale přišli za mnou holky se vyfotit. Blbost. Pojď to, poslou si tu příhodu. Za tebou holky? No, je to divný, já vím. Je hodně. Ale přišli se za mnou vyfotit. Fotili se mnou holky a jedna mi takhle šmátrá do kapsy chtěla telefon. Tak už jsem chytal takový ten tvůj ten co dáš na ty kámoši, víš? Kámo, na co ty tady máš droždí, když všechno máš v krabičkách? Proto... No, nevím, to by vysvětli. No, tak mám ti ukázat, kolik tady mám mouky.
Na co máš paštiku, ty mouko? Pikatí. Protože když, vole, dělám, když si udělám domácí chleba, tak si k tomu dám paštiku. A dám si k tomu, vole, i poličan. OK. Další, okay. Pojď dál, argument. Furt, tak já, vole, furt nevidím zatím. Hele, ty jsi viděl něco špatného? Já nic teda. Kámo, co to tofu tady? Já jsem ti říkal, že to zkus vyndat a jako co mi řekne, že je na tom špatného. Občas jedu jako vegan lifestyle. Jo? No. Tak co? Dobře, tak jako tofu není nic špatného, když nechceš mít svaly, je to v pohodě. Nechci, tak, no. Co tady máme dál? Co to je tady to, prosím tě? Kámo, to je pomazánka. No, nějaká papriková. Veganská taky. Co je na tom špatného? Zase. Kámo, ukaž. Tam je zase, vole, tam je tofu a řepkáč na prvních místech, ty vole, fuj do píče. Na řepkovém oleji špatnýho, chceš vidět, kolik ho tady mám, vole? Sunflower oil třeba. Jo? Když smažím, no, jako víš, smažím jako jídlo. Když smažíš. Jak jsi to otevřel? To máš pro návštěvy? Jo, a to jsou rychlý cukry, tak ukaž. To je dobrý, vole. Takový. To je pro chudý tofife. Počkej, to máš pro ženský, ne? To je tofife pro chudý. To takhle máš... se to otvírá na druhou stranu, ne? Počkej, vole. No, vidíš? Chytni ten sunflower. Já bych rád. Ježiš ty. Tak vole, paštíky mám tady dvě. Ukaž. To fife pro chudý, no, co je na tom špatného? Dobrý, ne? To je jako napodobenina, jo? Cože? To je napodobenina, jo? Jako fejkový. Tam počkej, ale ono je to lepší než to originální. No, jasný, to pro bude. Ne, nechci, já nechci, no, kámo, nechci to, prosím. Nenůžil do toho, když nechce, tak nechce mít svaly. Já vypadám, že žiju tohle furt, víš co, nemusím, no, to pak fakt jíst. Ale na tohle balí buchty. Takže to tady máme tam. Nějaký něco na snídaní tady, kostíci. No, vápník. Co je? Jo. No jasný. To je v pohodě? Jo, je. Ale to je C-čko, Nutri-Score. Ještě taky dobrý. Tak před tréninkem, vole, za mě dobrý. Neřekl jsem, že jedu jenom Bčka. Občas bys tam našel i něco horšího. Jo? A teď ukáž co? Co to je ring tady teda? No, co je? Takže se podívám. Kámo, to má nomé na první místa Ečka. Prostě to má na první místě Ečka. A vole, jak to chceš když to chceš konzervovat, vole, já nechci, aby to cíplo po prvním dní. Já si to chci namazat na chleba víckrát. OK. Dobře, všechno musí mít Ečka dneska. Tak pojď dál. Hele. A co mi řekneš třeba tady na tohle? No a co, jako si myslíš, že to zachrání kousek tady? Piri piri vepřový žebra? Krásný. A to není špatný? To nevidí, Pavle, si to vystřihneš, tam bude co obdělat. Trhaný vepřový to měl. Počkej, to je taky dobrý, to měli v Tesku za 90 korun. To je v pohodě, já neříkám, to je špatný. Okay. Ale tak je to dobře, že tam máš trošku masa, jsem tady vytáhl asi veganský a sračky. A co tohle? A chutná ti tenhle ten Red Hot Wing Buffalo sos? Neznám to vůbec. Tak počkej, když taky dobrý recept, když marinuješ třeba kuřecí maso, okay. Víš? Tohle třeba. No. Když to marinuješ, dáš to do jogurtu nebo do podmáslí, potom tam přileju trošku tohle. Dám tam trošku láku z okurek, přes noc to nechám marinovat, potom to vyndám, obalím to v mouce, hladký samozřejmě, rozpálím olej, smažím, dělám takový trošku fejkový ježanský kuře, ale chutná mi to takhle. Okay. Tak pojď, tak to schrnem trošku. Jako, nevím, co chceš na tomhle schrnout, za mě dobrý. Hele, já si myslím, že by jsem chtěl, vole, prostě... Ještě další, počkej, další, počkej. Co ti můžu, já vím, že vole, že nemůžeš mluvit, že jsi z toho hotový, jak je to dobrý, ale třeba tady tohle je výborný, když si tam dáš svoje vlastní krevety a ještě třeba k tomu, když si uděláš ten flank steak a tady tohle použiješ jako přílohu, já tomu říkám surf and turf pro chudý, ale je to fakt dobrý. Kamo, myslíš si flank steak tady s tím, jo. Že to nedegraduješ úplně na hovno? Ne. Kámo, já jsem byl s Benrem v restauraci, který si dal, vole, dal si Wagyu, jo, Wagyu s tatarkou. Prostě. No a? Kamu. Když je domácí ta tatarka. To prděle, co a kdyby nebyla domácí? Tak jestli je to Hellmann's, tak ještě taky furt dobrý za mě. Jo? Jo. Tak víš co? Já bych ochutnal třeba to tofu, to je dobrý. To mi chutná hodně, anebo můžem dát tyhle veganský mini řízečky. Hele, a to? Nepřipravíš mi tu koprovku?
Tak ty jsi se sem přišel najíst, ne? No, tak já to chámu musím já vyzkoušet. Fakt... Jako krabičkou dietu musíš vyzkoušet vždycky. Dobrý, tak fajn. Proba. Máš čekovou linku, ty vole. Jaký sraček? Mám tady, vole, maximálně ještě ty tvoje sračky. No? No? A to nemá tady s tím nic společného. Ne, tak vole, co je na lince, tak to jsou taky sračky. Ne, kamo. A co je tady napsáno, vole? No, klesenský osračky. Tak dobrý, tak co s tím mám dělat? Tak to je, ne, vole, to tam nepatří, ty pič. To je kvalitní produkt, kámo. Vůbec! Takhle? Kámo, viděl jsi, jak vypadám já, ze mě nevzejde jako, nikdy kámo, nevypadá zprávě moc dobře na to, že jsi říkal, že dáš, že chceš dát 400. Třeba půl minutky. Chceš to takový al dente, jo? Počkej, kámo, by se to nerozpeklo i s tou krabičkou, ty vole. Hele, kdo je tady odborník, vole, já nebo ty? Připraveš mi k tomu ještě polívku, jako? A ještě s tím flankem bys to chtěl, s krevetama? Hele, to nemusí být, ale nestačí, když mi uděláš polívku. To není problém. Můžeš mi do toho dát kousek toho kočičího žrádla. OK, a víš co? Tohle z toho, když do toho nechceš ty krevety, já ti do toho nakrájím trošku toho tofu. Dobře. To je fakt dobrý. Tak jo. Uděláme ti to dneska takový trošku vegan E, dá se říct Ečkama. Otevřeš mi to, prosím. Aha, tak to je Teď máš stejně velký lejtka. To... Jo, jo. Sice stejně velký lejtka, to mám nejradši tady ty. Očividně nejsem takový borec. Počkej, to nerozsypeš, ty v tom nemáš vůbec gryf, kámo, já to vidím, vole. Kolikrát jsi ty jsi nezažil chudobu. Kámo. To jste vy youtuberi, vole. Ale já moc často se mi nepřipravoval, že jsem připravoval naposled polívku takovouhle. Mm-hmm. Tak jsem udělal ze 400 polívek. Kolik jich bylo těch polívek? No. Asi tak nějak. Největší jsem řekl! Největší! Dobrá, viď? Mhm, takže takhle. Asi takhle. Já mu tu vysále. Ty máš na řepu takhle hodně? Mám, no. Řepa je dobrá na krev. To drží, vole, tak když dělám... Já si dělám domácí chleba, domácí nálo, všechno. Co je rok 2010, prosím tě? To bylo pro vás, ale když vypijete... Počkej, co je to, dato? To je kokos. Já do něj, já jsem jeho fanoušek, mám u něj i odběr, ne, nechci do něj kérovat, ale donutili jste mě. Tak bráško, mám tady pro tebe... Jsi mi připravil takovýhle odběr, dobře? Takovýhle chálec, no. Počkej, chceš to na talíř, abys to měl trošku jako high-end, nebo chceš trošku Ježiš, na strýťáka? Já se to navaluje zase, nevím proč. Ale na talíř bychom to chtěl, když mi to dáš. OK. To se zase navaluje trošku. Tady ta barva a ta konzistence mě nedělá vůbec dobře. Ale ty je docela slušně vychovaný, jo? On ví, že když jsem tady hostem, tak prostě se postará o nás, takže tady nebo jako slušně. Jako tohle slušný člověk neuvaří, jo. Nepřipraví nikomu, ale ty zvyky slušní tam jsou, vidíš. Počkej, ty jsi tam našel i maso, jo. No jasný. Ty vole, neuvěřitelný. Tak co seš? Tam nějaký hovězí zadní. Já ti taky něco připravím teda, ale když ty nemůžeš jíst pořádně. Co mi připravíš? Tak, poprosil, kdybys mi ten shaker nejdřív umyl před prvním jako použitím, teda aspoň. Tamhle máš houbičku, máš tam to. Tak... To už je čistý. Kámo, já už jsem rodič, nehádej, prosím. Já už ty jsi rodič, jo? Já už jsem rodič. Tyvo. Dobrá blbost. Ale koukej, jak moje ruka se tam hezky vejde. Vejde se tam tvoje ruka? Ukaž. Máš spousta. No. Prsty, víš. No tak nějaký holky u tebe budou asi radši, no teda. A když jsi ten táta, tak už to na to kašlu teda. Ale musíš tam strkat jenom prsty vždycky, ne celý ruce, ty vole. Počkej, ty miluješ vodu, vole, z toho, z kohoutku? Ty nechci z Ne, chci tady, normálně. Tebe až pošlou na zápas někam, vole, do Ugandy, tak ty umřeš, až tam vystoupíš do tadla. Stáčí, vole. Tak si sednem ke stolu, jak normální lidi. Polívka první. Hop. Tak. Tady máš desert ode mě. Děkuji. Jo, ještě na to ti vezmu, abys to mohl hezky... A nebo počkej, ty to vypiješ z toho, to je dobrý. No, nepotřebuješ lžičku. V pohodě. Jsou živý ty? Jo. No, počasej, musím se. Počkej, vole. Co děláš? Kámo, nevejdu se sem. Kámo, co to je za stůl? Hele, v klidu. Je to v pohodě. Než zakousnete, já se musím přeci jenom... Než zakousnete. Teď budeme dělat jako ten ten rozhovor. Já jsem se chtěl jenom takhle si to tady vzít, že to je hrozně hezký kontrast. Ale a teď budeme dělat jako ten rozhovor. Jo, počkej ty, můžeš to jako vyfotit na to? Jasný. Kámo,
Příteli. Počkej. Šmačnego. Podívej se, co mi dal na polívku. No to máš na ty nudle, že jo? Komu? Tím se to jí normálně. Aha. Jasný. A tu vodu vypiješ, proto jsem ti nedal nějako lžíci. Od té doby, co jsem se v tom koupal s Benrem, tak jsem ještě to neměl, takže doufám, že mě to nenavalí, jo? Kdyby nás se poblo, tak se omlouvám předem. Ne, budeš dobrý, věř mi, je to fakt dobrý. Tak ochutnej. Ochutnej. Jo. Mě zajímá, co na to řekneš. Ty vole, dobrý. Chutná to fakt jak tvoje Jo? Ne, fakt je to dobrý. Jsou to nejlepší s***ky, co z něho vůbec? Jo. Proč jsi přemýšlel tak dlouho? Přemýšlel jsem, kolik těch sraček jsem měl a tohle jsou vlastně jako první sračky, vole, a to. Ne, fakt je to moc dobrý. Víš, co by mě zajímalo, by to chutnalo jako samotný, víš, že bez vody, jenom kdybych si to vzal na lžíci a ten prášek, jak by chutnal. Asi taky dobře, ne? Můžeš vyzkoušet. Já to pak vyzkouším, můžeš ale je to udělat, dobrý. Můžeš udělat taste test takovýhle a to jim prostě s vodou, chápeš, mě to nenapadlo samotný, když si dáš, takže. A co s mlíkem? To je kámo. S mlíkem, kámo, to strašný je. Prno. A proč jsi mi tam nedal mlíko? Protože tak prostě jsem fitnessák. Bylo vůbec lednici, já nevím. Bylo, mám tam, jasný. Polotučný samozřejmě. Jo. Mm-hmm. A tak já jsem ti tam dal vodu, protože jsem nevěděl, jak ty máš ty hodnoty dneska, víš co? Kámo, teď on už snad půlku polívky. Tu si jednou lopnul. Ale já jsem mu nevěděl. On si fakt dává. Ale dobrá je. Že je dobrá. Ty prase, jak chceš kontrolovat nějakou ledničku, když pak žereš takový hovna. Kámo, to musím všechno otestovat na sobě, taky chápeš. No nic, hele, pojďme si, vole, když už jsme tady takhle u tebe, tak se můžeme konečně zeptat taky na pár otázek, ty vole. Hele, začal bych úplně od druhé strany MMA se dostaneme. Jaká je tvoje nejoblíbenější hra? Moje nejoblíbenější hra? Hele, jako all time favorite World of Warcraft. Hru domů, ty vole. To cením. All time favorite, jako začínal jsem od TBCčka, ale vždycky to mám tak, víš, jako přerušovaně, že ty vždycky hru třeba půl roku úplně grind jako svině, potom třeba 2-3 měsíce z toho vypadnu a potom zase, vole, sednu a drtím to, nerdím to jako svině. Kamo, připadáme ti jak takový ty typický vovkaři, my dva. Docela jo. Že jo? Já si taky myslím. Mám si donést brýle na blokování modrého světla, co mám počítači. Hele, podle mě, A ne, my je nosíme taky, takže... Ty bys neviděl ty orky zelený pak. OK. Takže horda? Takže, to je jasný. Mám na Alianci sice jako taky maximálku, ale samozřejmě jako mám, vole, drtivou většinu postav. Orky, troly, mám tam Blatelfa, Paladina, takže všechno. Co hraješ nebo co je tvůj favorit jako postava? Hele, Hunter, Demon Hunter a Paladin mě baví hodně. Ještě Vara jsem měl, to Furio jsem hrál na expení a pak po maximálce Armse. Jasně. Tak ty? Já vlastně měním Vara a Huntera vlastně de facto. No tak. Pak ještě hrál Paladin Priest, ale jakože Var jsem hrál nejvíc. To jsem měl u Aliance, protože vlastně Human Raciálka. Raciálka prostě insane. To je píči, ne? Prostě hele, to je úplně insane věc. Víš, to je docela v prdelinek, vole, my dva se bavíme prostě o vovku, chápeš to? No. A to bych řekl, že vovkař seš ty. A já to přitom nesnáším. A on hrál Diablo zrovna. A my paříme taky Diablo. Jo, já taky hru Diablo, ale tím posledním pečem mě tak nasrali, že rezignu na toto hrát. Hele, já jsem si to nestihl vlastně jako hrát, jenom když to vyšlo. Mm-hmm. A vlastně jsem se ani nedostal k tomu. Teď vyšel ten peč, mě to nadávají a už nemám na to chuť. Já jsem od první season to nezapnul, tyhle, protože oni otevřeli tocko, vole, na tom. Na klasiku, že jo, zase, takže jsem si zase zapnul. Grandiel. A jinak hrajou Apexy, no. Každopádně, Baldur's Gate je nejlepší RPG všech dob, ta trojka teďka, co vyšlo. To říkaj, no. To vyšlo teď? Hmm. Takže hry máme probraný. Koukal jsem, že tady máš Xbox, ty vole, tak já jsem myslel, že hraješ na kompu, ty vole, a ty tady... Počkej, já hraju na kompu i na Xboxu, to se u mě nevylučuje. Jako já mám doma Playsta taky, ale prostě jak mám ten komp, tak já ten Playsta prostě nezapínám, ty vole. Hele, tak já to mám, když přijdou kámoši, ještě. Ale ty kamarády moc nemáš asi, nebo já nevím, vole, když přijdou kámoši, tak já si s nima nebudu sedět u jednoho počítače a takhle na to čumět, ne? Hele, kdy kámo, přijde... já mám kamarády, ono většinou, už jim je 35-40 let. A... Cože? No, tak kámo, nemá počkej, kamarády. Fakt tolik? Ale nemá kamarády, v tom už určitým věku jsou jenom vyžírky. Jo, no to je. To je pravda, to je Hans můj nejlepší kamarád, to je vyžírka. Ten se mnou chodí jenom ke mně do baru na dýmku, vole, protože vyžijí má zadarmo, vole. Čau Hanze, pozdravuji tě.
No, takže já mám šíša bar v Plzni, víš, jsem říkal, že ty hulíš šíšu, takže až budeš někdy v Plzni, nekouřím šíšu. Co kecáš, vole? Jo, jasně, že kouřím. No, nekecej, vole. Tak až budeš v Plzni, tak můžeš přijít ke mně. OK. No. Podnikatel, youtuber, powerlifter. Strongman ještě. Strongman. Dokonce Czech Strongestman. A fyzík? Taky to tam kdysi, půjde. Kdysi. Byl? Taky se stydím za to. To je furt pod tím lepším, co vidíš teď. Co na tom špatného, teď to je stejný. Všechno. Když už zvedáš činky, tak vole, proč bys nebyl fyzík, ne? Ale jakoby vypadat dobře a být silný, to jsou úplně dvě rozdílné věci. To jsou dvě rozdílné věci. Fakt. Jako, podívej se na Sugar Danny. Tak kámo, nevím, co zvedá, teda chci to taky. Jakoby váží stejně jako já, ale zvedá hovno, víš co? Já jsem to jako připodobnil, chápeš, když o někom řekne, že je silnej, jakože... Jo, no... Aha, tak, jo, takhle. Jako je to moje váhovka, ale prostě... tam, sotva si tam vejdeš, ale no. musíš zavoňovat týden. Ale mrtvoli určitě nemá takový jako já. No, ty teďkom vlastně jsem koukal, že jsi měl zápas v kickboxu, jo. Věď vlastně, teďkom vlastně, budeš mít další předtím zápas v KSU, seš KSU. Jak se to určitě správně, KSU? Jo, KFC, KSV, to je jedno. KSV, prostě KSV. Jak prosím, neposílej na zápas lidi do KFC, ty vole, budou na KFC a budou smutní tam. Tak to je v píči, už jsem je posílal do Smíchova. za Max Greenem. No a co to? Jak tě to posunulo, jak se ti to vlastně líbí, protože jsi vlastně v největší evropské federaci, asi to je, ne? Jo. Asi jo. Tak jak se ti to líbí, vole? Tam. Bomba. Jako fakt je to, dá se říct, že mi to svým způsobem i trošku ten poslední zápas změnil život. I když je to třeba 3 měsíce zpátky, ale i tak prostě cítím ten viditelný rozdíl, jak to bylo předtím a jak to je vlastně teď, jo. Takže v bojových sportech to funguje tak, že jeden zápas ti fakt může úplně změnit život, anebo tak, že on jako nemusí, no. Tak, anebo prostě tě pošle do kytek. Tak může se to stát, je to bojový sport, můžeš dostat na držku, můžeš skončit, prostě tak to je, no. Je to pare na pare, to se mi na tom líbí v těch bojových sportech, že fakt je to 50 na 50, že ty můžeš být dobrý jak chceš, ale jedna rána, ještě k tomu jako v MMA rukavicích, vem si, že není tolik fighterů, co by bylo jako neporažený, jako v MMA, že hodně mají prostě střídá se výhry, prohry. V boxu to tak není, ty máš třeba 30-0, 40-0, takových je X, ale v MMA takový nejsou. A to je krásný i docela na hovno na tom sportu, protože víš co, máš soupeře, věříš si, že bys ho prostě v 9 z 10 případů smáznul, ale není to tak. Ale jak říkám, poslední zápas v KSU mi docela dost změnil život, já jsem za to strašně neuvěřitelně vděčný. Tyvo, já těch zápasů taky to málo lidí ví, já mám tyjo, v amatérech mám kolik, třeba 35 zápasů. V profesionálech mám taky hodně, v kickboxu mám taky spoustu zápasů. Kolik tě je teď? 25. 25. Tak to máš ještě teď takový... Jsi 8 let mladší než my. No, tak ty máš ještě takový ten prime time, vole, teď, budeš mi ještě těch 5 let, vole, takový highlight, si myslím, ne? Kdy jdou, vole, fajci, vole, do důchodu, vole? Kdy už to stojí za hovno? Hele, čím seš těžší zápasník, tím třeba máš jako delší životnost, že vem si, že Glover, Teixeira, a tak prostě oni jsou vyšší váhy a ten titul i ve 40 prostě získat můžou 43 nebo 42, kolik mu bylo. Zase ty menší váhy, tak nemají takovou životnost, ty prostě zápasej pík, mají okolo té 30, no. Vem si Dustin Poirier, nebo Max Holloway, těm je všem, že okolo 30, 30, 31. Holloway měl zápas teďkom. Jo, vyhrál a Libovej knockout dal. No, každopádně... Já jsem na to koukal živě, protože v Singapuru to bylo první UFC, který jsem viděl živě. A první kolo nic, ty vole, a druhý kolo, ty vole, luxusní. Jako viděl musím se. Říct, že fakt i z toho zápasu jsem si docela dost odnesl. Hodně dobrý kombinace a mně se to moc líbilo. Leo, zeptám se tě, nebo můžeš říct lidem vlastně tvoje skóre teda? 11 výher, 3 porážky. Nějaký tituly chceš vyjmenovat? Kolik z toho máš, kaočko? 9 nebo 10 mám před limitem a 5, myslím, KO nebo 5 submise, tak nějak se to střídalo, ale tam je to taky hodně ošemetný, já jsem prostě postojář, ale tím, že prostě lidi mě podceňují na zemi, takže oni vlastně se mnou chtějí jít na zem, ale zapomínají na to, že já třeba trénuji s Davidem Kozmou a tak, takže tam mám i background a myslím si, že moje zem není vůbec na špatný úrovni, takže ty lidi mě tam většinou podcení, nedají si pozor, na ty chyby využiju.
Hanzi, ty prasety si to úplně užíváš. Kamu, mě... že to není špatný. Kamu, vždy jsem měl koprovku na pose, podle mě na základce. Dobře, ale tohle to je, vole. Chceš, já ti dolejím trošku ty omáčky, já jsem nepočítal, že jsi takovej borec. Fakt? Tak přines ještě. Ty krávo. Kamu. Kamo, slušnost je prostě, když už ti uvaří, víš co, tak to si... Chtěli jsme lidem říct, ať vyměnějí sračky za naše sračky a ty teďka si dáváš ty sračky. Ne, to pro ten musíte mít naše sračky, ale prostě, rozumíš, já jsem v nabírací, já jsem v objemový fázi teď. Kolik jsi říkal, že to má kalorii? Ty jsi to tam čet, já myslím, že... 140 na 100. No, no, no. Takže krát 140 na 100, krát 500, krát 500, 140, krát 5 je kolik? 700 to má. Hm? Vidíš, to je pro mě, to je v pohodě. Já vím, plus ta polívka, jak jsi říkal, že jíš kolik sacharid, kolik, 4000 kalorií? Pojď si sednout. Tak vole, já jsem pojď, pojď si sednout a... Jsi králo, ten ale gáču je fakt velký, vole. Já s ním to, no, já s ním tak 4000 za den kalorií. Ty jako, jako fighter, držíš dietu teďkom, jako máš to nějak, počítáš si kalorie nebo takhle? To taky asi spoustu lidí zajímá, prostě nebo prostě žereš jako jenom clean a ne, jako neřešíš to. Docela velký paradox je, že, nebo já mám takový, už je hrozně důležitý, ty to asi znáš, vypozorovat, jak se tvoje tělo chová, jak reaguje na různý, na prostě různý jídlo. Ty, abys dohnal třeba ty kalorie, co spálíš, když máš třeba dva tréninky za den, vem si, že to, abych zůstal v, jako, jak se to říká, abych, vole, neměl surplus ani prostě deficit, tak bych musel sníst třeba, víš to, 3500 kalorií. Takže, ale vem si, kolik třeba to je rejže, kolik to je kuřecího, no tak to bych strašně zatížil ten metabolismus. Takže já jsem si našel takový svůj systém, kdy prostě dokážu kombinovat, řekněme, clean jídlo i trošku cheat jídlo. Že já si dokážu ten jídelníček sestavit tak, aby mi to vycházelo přesně do toho a taky a jak se cítím podle toho, jaký mám tréninky, kdy mám tréninky. Takže já to tady nemůžu rozebírat, to by bylo hrozně jako nadlouho, ale jasně, rozumíš mi, prostě ale... někdy musím dát clean a někdy prostě musím dát cheat, protože to je menší na objemu a já nemůžu prostě sežrat před tréninkem, vole, kilo kuřecího, že jo. Takže... Aspoň, ne, je to dobře právě řečený, protože je vidět, že prostě v každém sportu a děláš jakýkoliv, je to prostě strava důležitá, protože to tělo je prostě důležitý, musí fungovat nejlíp. Takže já vlastně se snažím jíst taky clean, ale prostě jasný, že to taky cheatuju prostě, protože za prvý jsem velký, těžký užrat jako na 125 kcal. My jsme byli teď na jedné akci v IGI a hodinky mi ukazovaly, že jenom můj výdej denní byl jenom... Bazál. Jenom prostě nějakých 4,5 tisíce kalorií. Prostě já jsem tam nachodil, vole, fakt neskutečný kiláky, prostě ještě s fanoušci všechno, víš, prostě zvedal jsem, tak jsem za ty 3 dny měl 4,5 každý den, prostě a to není šance užrat, chápeš, prostě no, jen ne. Tak, jako. Takže já taky občas cheatu, no. Co je tvůj oblíbený cheat meal? Oblíbený cheat? Asi nějaká... To jsi teď viděl, ty vole. Koprovka třeba? To není cheat meal, tohle bylo za mě clean food. No. Pojď dál. Ta čínská polívka, ale já mám 400 ve vaně. Ale jako by... Není špatný. Já je to tak polívka, jako co si dáš občas, víš co? Hele, Nutella? Hele, víš co mám? Rolik s Nutellou, ty vogo. Jako Nutellu mám taky, si dám, ale nejvíc, co mám rád, je na moje tlačenka. Prostě já miluji, když mi přinese gruša prostě tlačenku s cibulí a octem, ty vole, miluji to, rohlík k tomu nebo chleba, jedeš prostě. A pak mám rád takovou tu klasiku, vole, pizzu, hambáče, vole, ty klasika, vole, prostě. Hambáč mám taky rád, a třeba já bych... Který? Já jsem viděl jiný hambáč. Já jsem taky viděl jiný hambáč, jak to řek, ty vole. Ale já jsem taky teda viděl jiný hambáč. Ne, ale hamburger, jak kdybych si třeba měl vybrat mezi tím, když srovnám hamburger a třeba těstoviny, vem si, že to, co se týče nutričních hodnot, je to hodně podobný. Víš, že třeba, kdybych si vzal boloňský špagety, vem si prostě těsto, že jo, máš tam ty masový koule, že jo, máš to posypaný sýrem. Za mě tohle jídlo, co se týče nutričních a kalorických hodnot, je velmi podobný, třeba kdybych si dal normální klasický burger, smashburger s dvojitým třeba plátkem cheddaru a na to volský oko a dáš si tam třeba ještě rajče, vole. Tak vem si, že tyhle dvě jídla jsou velmi podobné a kdyby si měl vybrat, já si radši dám ten burger. To je jasný, protože to je
jako líp to sníš, ale těstoviny jsou strašně těžký, že jo, všechny sírový omáčky, všechno to je strašně těžký a potom nežeru. A jinak... boloňský se nedávají, sírový se nedává. Nebo jako, nemyslím boloňský, ale myslím, vole, jakýkoliv sírový, no, no, nechytej mě za slovíčka, jinak... já jsem dobrý kuchař, kámo. Nevěřím. Kámo, já jsem dobrý kuchař. I když už je ti 35, možná nějaký zkušenosti. 32, vole, nebyl. Tady střílíš od boku ty čísla. Chtěl jsem říct 36 ještě k tomu. Jaký to? Jaký je rozdíl, zápasit v KSU nebo v České federaci? Chceš se o tom bavit? Jo, můžem. Prachy, ale... zázemí. Všechno, tak už si vyjmenoval dvě, které jsou docela vole. No, to nejdůležitější vlastně. OK. Ne, hele, hodně velký rozdíl třeba, co jsem tam viděl, jsou ty fanoušci. Na čem bych to mohl jako nejvíc připodobnit, řekněme, že tam oni, ty polský fanoušci, mají k tobě jako velký respekt. Oni se s tebou, oni nejsou takový, že zvou Brichta, a že se takhle chovají, víš? Oni vole jako respekt, ani nechtějí fotku většinou, víš, jenom že vole takhle udělají, podají si s tebou ruku. Jo, Leo Brichta, Čechách ale ten... Čechách tě berou spíš za atrakci. Jo, takhle. A tam tě berou doopravdy za vlastně někoho, ke komu mají respekt. Ale tady v Čechách tě prostě vnímají. Je to i asi jako vytvořený jednou organizací, Oktagonem, si myslím, za mě, že tady tě mají doslova fakt jako za atrakci. Že jim je úplně uprdele, prostě jako jestli je ti to příjemný, není ti to příjemný, on prostě přijde. Mně se kolikrát stalo, že jsem v restauraci, prostě za mnou přijde frér, já jsem ani nedojet a on už mě tam tahá na fotku. Nebo já shodou okolností, když jsem si kupoval tuhle tu kuchařku, tak jsem si v ní listoval, stojím v té knihovně, normálně jako si to pročítám. Normálně za mnou prostě přišli a dáš si se mnou fotku? Ty vole, tak jako dám, ale tak jako můžete počkat, až třeba, já nevím, budu prostě pryč, nebo víš, je tam takovej, cítím z toho trochu i takovej disrespect, tam úplně se mi to moc prostě nelíbí, tady tenhle ten způsob. To jako musíte jako vy sami cítit, že to není ideální, no. A tak jako fanoušku máme mraky, prostě jako mě to nevadí, jo, víš, prostě já jsem jako rád, že mi se dojou, jsem jako za to vděčnej. Jo, jako takže to takže jako ale odsaď. Takže jim jako neumím říct jako ne, víš, jako, ale je jasný, že občas je situace, že fakt se to nehodí prostě a já nejhorší to je, když jdu třeba s malým, víš, a když jdu třeba s malým, vole, prostě do Lidlu nakoupit nebo ho mám u sebe a prostě naběru na neborce, ať se jdu vyfotit. A říkám, a co já mám udělat? Mám malýho odstrčit, vole, a ať počká, když mu nejsou ani 4 roky, víš? Je to takový jako na hovno. Ale když jsme byli před 14 dněma v tom Bikru, jsme měli takovou obrovskou akci pro fanoušky, kde bylo tisíce fanoušků za víkend za náma přišlo. A Bender si platil dole jídlo u Vietnamců a tahal normálně drobný z peněženky prostě a týpek přišel, jestli se může vyfotit a Petr řekl, tak počkej, až to tady zaplatím a ten týpek to přeslech. A normálně si stoupnul mezi něj a tu prodavačku. A jako selfiečko a hnedka se jako fotil, víš co, a Bender tam jako s tou peněženkou prostě a úplně, no. To jsem si úplně říkal, hej. Ale to, jak říkám, jako tam byli lidi a jako na tom hotelu jako říkali, že viděli zápas a že teď je třeba ze mě legenda. Tohle tam řekli a nic, jako víš co, nikdo nechtěl, neotravoval mě tam s fotkou a to, já jsem se tam normálně procházel po stadioně, šel jsem, víš co, koupil jsem si popcorn k těm zápasům, sedl jsem si tam ke klukům a jestli... třeba dvě fotky, ale tady by to bylo nemyslitelné, kdybych měl jít někam jako takhle, jako třeba na oktagonu jít si někam sednout, tak já se tam nedostanu, protože ty lidi prostě, vole, jsou fakt tak jako neomalený a jim úplně uprdele, vlastně, jestli je ti to příjemný, není ti to příjemný, ten prostě přijde, rozrve ti triko, jenom aby prostě se s tobou vyfotil. Takže v tom vidím hodně velký rozdíl, třeba jenom, aby bylo jako... Já to chápu, oni to vidějí, chtějí tu fotku, víš co, a ne, nic neexistuje okolo, takže víš, ne, jako nepřemýšlíš nad tím, jestli jemu to je příjemný. To já to jako chápu, ale někdy ta situace je fakt jako trapná, no, že prostě jako se to nehodí. Je, no, to je, jinak, jak to říkáš v tom Polsku, vole, tak mi to zná, protože vlastně nejlepší války, které jsme zažili, byly v Čechách teda, český fanoušci, ale i když jsme byli v tom Polsku, tak taky to bylo prostě, protože vlastně největší můj soupeř ve válkách byl vlastně Polák, Faceless. A oni tam to zázemí mají brutální, jako co se týče těch silových sportů. V Vroclavi to byla hodně dobrá válka. Jo, tam bylo fanoušků a prostě všichni se tam třeba 800 hezky. Lidí. Jinak co, teďkom prostě, jak vnímáš jako MMA, jestli je to jako sport, kterým se fakt dá uživit, anebo je to prostě, jako,
je to sport, který můžeš dělat naplno, uživí tě to, anebo je to sport, který jako chceš dělat, baví tě, ale musíš ještě do toho zároveň dělat. Protože já třeba dělám sport, já dělám jako trojboj, powerlifting a strongmany, a to jsou sporty, to jsou fyzik, a to on to musí furt zmiňovat. Musím, vaj, to už je v rakvi, kámo, dávno. To. Vůbec. Tak to jsou sporty, které dělám, protože to miluju, ale jsou to sporty, které by mě v životě neužili. Kdybych jako nedělal s palvisem, co dělám, tak jo, byl pod mostem prostě. No jasně, rozumím, ale tak víš co, u vás je to pak trošku jiný. Každopádně, abych navázal na tu otázku. Všechno je to prostě o levelu, o známostech, jako v těch bojových sportech a o úrovni, na jaký zápasíš. Jako chápu, že jestli se tím dá uživit, ano, ale zároveň prostě i ne. Já si prostě pamatuju, když jsem jako už to dělal na profi úrovni, ale stejně jsem chodil do práce. Prostě ten sport tady nebyl ani tolik jako rozjetej, sponzoři tady ještě taky tolik nebyli, nebo lidi mě tolik jako neznali. A prostě ano i ne, dá se říct, ale záleží i hodně o štěstí, já jsem naštěstí to štěstí mám. Naštěstí to štěstí mám. Ne, tak jako mám sponzory, kteří mi jako velmi pomáhají, za co jsem moc vděčný. A já se třeba tím uživit zvládnu. Myslím, že docela nějak relativně v pohodě, ale jestli bych to někomu měl doporučit, tak asi ne. Jasně. Protože nevím, radši choďte asi do práce. No ale takže KSU ti dává dobrý podmínky, ty vlastně nemáš, vole, ve smlouvě, že nemůžeš nic jiného, takže uvidíme tě v Clashi. Kámo, může se stát úplně všechno, můžete mě vidět i v Clashi možná, můžete mě vidět i třeba na nějaký jiný akci, třeba na válkách. Počkej, tam chodí lidi, kteří zvedají. Co vyháníš, přijít můžeš, kámo, jasně, že jo, něco ale, v první řadě. Ale ne, tak jako fanoušku tam není nikdy dost, ale... Aha, ok. Dobrý, to beru trošku jako výzvu. No ne, tak jako chápeš, kdybychom ti měli vybrat soupeře podle lejtek, tak bych to byl já, protože máme oba ty rohy na hovno. Ale zase, je zase pravda, ale zase je pravda, mohla by být válka, ne, Leo Brichta versus někdo, a jakoby, že by to mohl být jiný fighter, a vlastně by to bylo v disciplíně, kterou normálně neděláte, a to je na tom, hele, o tom jsou války, víš? Protože války vznikly tak, okay, že se tam porovnávají různý siloví sportovci, třeba spěrač versus strongman, a mají vždycky jako třeba 3-4 cviky, má nějaký počet opakování a kdo to odjede dřív. O tom byly jako války, víš? A ještě větší extrém, jakože fakt vyloženě třeba kulturista, co vůbec necvičí silově, víš co, pak právě vezmeš nějakýho strongmana. Měli jsi tam Filipa, Grznára. Aha, s Dominikem Luxem byl. A kdo vyhrál? Ty pičo. Kdo myslíš? No Filip. Uf, dobrý. No. Svět je ještě v pořádku, ty vole. To byl ještě jakž tak v pořádku, když to byl ještě. O jedno opakování, ty vole. Ty vole, no jo, vlastně. No, takže války, takže by to bylo jako dobrý, že ty by ses mohl porovnat i s nějakým fighterem jiným jako, nebo s nějakým sportovcem jiným ve tvý váhovce, v silových výkonech, jako. Mohlo by to být dobrý, jako. Jako asi jo, ale já jsem docela slabý, kámo, jako co se týče, nebo slabý, já jsem bench nezvedal třeba 4 roky. No, jasný, jo. Takže já na bench už ani kilo bych nedal, ale když jsem benchoval dřív, tak jsem dal 110 sám. Ale jakoby ve válkách nikdy nejde o to, že tam nejdeš nikdy maximální váhu, tam se jede třeba na 10 opakování. Hlavně tam vůbec nemusí být cviky, jako co znáš trojboje, tam vůbec není, Terando, že benchno, tam může být třeba, že přenášíte, jo, předměty, něco tlačíte. Jo, může tam být strongmanská, trojbojářská, vzpěračská, může tam být přítahy vlastně na hrazdě jsou klidně, víš, jako brada, okay, na to, takovýhle věci. To se vždycky poskládá podle toho, jaký jsou lidi, víš, aby prostě jako aby to se nestalo něco takového, že jeden skončí na první disciplíně, protože neudělá klik na bradlech, víš. Takže to, tak to tak se... To není špatný koncept. To se vždycky dozvíš těsně před, víš co. Ale Leo, je jedno, jak jsi silný, jakoby výkonnostně, důležitý je, že jsi silná osobnost, víš co. Jo, a že bych tam asi každému nakopal prdel do minuty, v pohodě. Máš ještě nějakou otázku na mě? No, já bych se zeptal teda, no, ale co tvůj profesionální zápas nadcházející? Ten nám podívej, kdy bude. Tak, 14.10. v Třinci mě čeká aktuálně trojka KSV, dvojka v Polsku, Roman Šimanský. Je to co-main event, hlavní předzápas. OK. Když neumíš anglicky. Ale kdybych uměl anglicky, tak bych stejně říkal, co to je za hovno. Já co to mele, co to je za výslovnost. No, takže tohle mě teď čeká, připravuju se
dvakrát dvoufázově, takže dvakrát do týdne trénink. A... Dobrý, ne? To všechno. Dvakrát do týdne trénink. Kámo, ty to skoro netrénuješ, ty p***o, na ten zápas. Tak to je dvoufáz. No, čemu co? Ty říkáš dvoufáz? Já nejezdím dvoufáze, vole, to je nesmysl. No tak, a kolikrát teda trénuješ do týdne? Pětkrát. Ty p***o. Tak to bych já nedal. No a... No, já jsem měl tři týdny zpět vlastně zápas kickboxu a jako já udržuju takovýhle tempo furt, chci zápasit, co to dá, takže do konce roku ještě bych chtěl 2-3 zápasy stihnout. Ale to je dobrý, že jsi to řekl, protože ty zápasíš, máš teda 2 dny v týdnu dvou fáze, to znamená 4 tréninky. Ne, dvou fáze jako 2 tréninky v týdnu. Jsou 2 tréninky v týdnu, to je pondělí. Ne jako, že, dva za den. Že pondělí to je jako dva... a v pátek mám trénink. No. To je všechno. To je všechno. No. Počkej. To je všechno. Moc. Ne, tak počkej. Jak dlouho máš trénink? Protože, hodinu, hele, a víš to, protože, hodinu a půl. Když řekneš jako dvou fáz, mě jako silovýmu sportovci, tak já to mám tak, že já mám jeden den trénink a když řekneš dvou fáz, tak to jsou 2 tréninky v jednom týdně. Když jsem se připravoval třeba, tak jsem šel za dvou fáz jako za jeden den dvakrát cvičit, tak chápeš? To jsem blbě pochopil, trenér mi říkal, ať trénuju dvoufázově, tak vole, jsem místo jednoho přidal ještě jeden trénink do týdne. Ještě nějaká otázka? To já si myslím, že vole... Tak můžeš jít asi do prdele. Ale tebe si tady nechám, ty seš docela sympaťák, ty seš dobrý kluk, ale ty asi půjdeš do prdele, sežral jsi mi vole půlku jídla, vole, teď nemám co žrát. Jo, dík Leo, a mě ani nedal, všim sis. Já vím, Bráško, ty seš dobrý kluk, ty dostaneš jeho hovna. Ačky, sorry. Mrkne. Kámo, nechal jsem ti tady 3 knedlíky a za to, že seš takováhle kurva, tak to ještě sežeru. Jo, to ale dělá bez masa, prdel. Vole, bez masa, vole. No, nechám ti tady ani hovno. No, už hovna jsi mi tady nechal. To jo, vole. V pitlíku. A běž, už vypadni. To za to si to umej, vole, když do prdele. Co, ten mobil je tvůj, nebo vole, to jo, vole, necháš? To si vezmu, vole. Jo, táhni. Víče, o tomto si ještě vezmu. Ne, to si nebude. Ty bys mi s tím odjel ještě. To máš docela dobrý, tak to tady musíš nechat klidně. Už venku čekaj, kluci, jestli ti to bude stát na cihlách, tak vole... Kámo, jak se to ty mi chováš, ty vole? Ty vole... Chovám se k tobě tak, jak se chovám prostě, chovám se úplně normálně, ale ty jsi mi tam vole nechal ty sáčky. Sežal jsem půlku lednice a svoje sáčky jsi mi tam nechal. Počkej, ty jsi se tam nechal, nic mě nechtěl rád, ty vole. Jsi pěkný hejzl, ty vole, kecáš na kameru, vole. Ale díky, že z nás tady uvzal do bytu, ty vole, že jsi nám uvařil, nebo ty jsi moc nevařil teda, to je, říkáš jenom svým lidem na hero, že vaříš, ale ty moc nevaříš. Jo? Okay. Hele, a o tom se ještě budeme muset promluvit, takže u nás v podcastu, doufám, že přijdeš. Takže ty přijdeš i ke mně, asi. Já už jsem u tebe byl. To je. Půjdeš ke mně ještě, ne? Jo. Tak jo. Budem se těšit. I já se budu těšit, mockrát vám děkuju. Myslím, že to nakonec nedopadlo tak špatně. A sledujte nás, odebírejte, zapněte si ten zvoneček. A těšte se na nějakou další, na nějaký asi i další video, podcast. Dáš mi tu tašku s těma věcima, s těma sračkama. Ty krávo, ty už jdi do prdele. Pavlis, ty jsi dobrý kluk. Čau. Čau, ahoj. Čau, jasný, čau, čau. Je to kop... Ty vole, já vždycky chtěl dělat něco v MMA, ty vole. Hej, brácho, ty jsi dobrý kluk, příště vem i Bendra. A máš tam ještě jednu koprovku v lednici? No jasný, ty vole, já jsem všechno před ním schoval. Všechno dobrý jsem před ním schoval. Ten vole, ten... Ať už jede, odkud byl Plzeň nebo co to je. Ať si jede na šíšu. Lidi, ten Leobrich, to je hrozný řízek, ty vole. Já jsem nevěděl, co mám čekat, protože jsem se dělal poprvé a říkal, je to řízek prostě, byla to hrozná prdel, ty vole. Doufám, že spolu natočím ještě nějaký video, on má teda před zápasem, ale nějakou žranici nebo takhle, dokážu si to představit, bude to hrozná prdel. Já si myslím, že byste měli napsat do komentářů, jestli chcete vidět další video s Leo, protože jako já ti říkám, já bych si šel zacvičit a šel bych ochutnat ty drinky od ty Sugar Danny, vole. Jo, čaj od Tadeáše, vole, a drink, vole, od Sugar Danny, vole. Normálně bych to šel testnout. Lidi, a také na závěr, teď asi ta nejdůležitější část vlastně, nebo nejdůležitější část ne videa, ale prostě našich životů, protože po 2 letech zhruba jsme spustili shop swaglift.com. Je to fakt dlouhá doba, takže já chci strašně poděkovat vlastně celý té komunitě, která s náma držela od začátku. Já vím, že se vám to strašně dlouho slibovali, strašně dlouho, moc věcí se pohralo, ale je to tady, teď je to konečně hmotný, už to tady máte.
ranec produktů prostě, takže nabíjejte na svegliv.com, používejte slovíčko od Horse, já vám ještě ukážu, co všechno tam bylo, ale ještě jednou jsem chtěl poděkovat všem lidem, kteří drželi ty dva roky s náma u videí, že jste kupovali krev, strašně prostě jsem za to vděčný, protože tím, že jste kupovali krev, tak jste nás vlastně drželi nad vodou a my jsme furt mohli jakoby točit i takhle. Ale teďkom prostě po těch dvou letech je shop, budou nový produkty, budou topový, my máme nový živobytí prostě a myslím si, že když to řeknu za sebe i za Pavlise, za celý náš tým prostě, který je kolem, ta tvorba je prostě skvělá, ale myslím si, že ji furt dokážeme posunout hodně dál a samozřejmě, když budeme mít větší budget, tak ty videa, které prostě jsme schopni ještě vytvořit, ty vole, tak to myslím si, že teprve teďkom dokážeme vytvořit videa, ze kterých si všichni sednou na prdel, jo. A teď si můžeme představit jeden z hlavních nových produktů Anabolic Horse a to je tenhle ten fešák krasinskýho sračky. A já dám ruku do ohně za to, že to jsou ty nejlepší hovna, co jste kdy měli v hubě. A já si myslím, že byste mi tam měli napsat, protože mě zajímá váš feedback. Zajímá mě, jak to je dobrý, jak vám to chutná, jak jste s tím spokojený, protože to děláme my pro vás a vy to děláte pro mě, takže tam napište, co jste ochutnali, co jste vyzkoušeli, jak jste s tím byli spokojený, mě to strašně zajímá, aspoň víme, že máme co zlepšovat, i když tady už není co zlepšovat, protože prostě kurva, ale furt můžeme vytvářet nové věci. No a ještě tady máme taky samozřejmě komplex, to je vlastně pro ten od Svegliftu, je strašně moc dobrý, ty vole, je to komplex fakt výborný, ty vole, můžete vyzkoušet, jako já jsem nikdy moc neměl rád banánový proteiny, ale říkám vám, že tenhle banánový komplex, do prdele, ten prostě chcete. A ještě jeden takový bonus vám řeknu, že těch produktů tam samozřejmě bude víc. Já si v kufru vozím jenom protein, chápete? Zastavíš se někde, dáš si protein, okamžitě jedeš. Ale co tu pro vás mám? Máme nový kartičky. Ukážu vám je takhle. Krásný bílý pozadí. Tady máte Jana Vika. Všechny kartičky budu podepisovat. A teď jenom taková speciální věc. Těch kartiček bude 1000. A na 10 z nich bude stříbrná samolepka. A ta bude znamenat, že prostě každý, kdo bude mít objednávku a budete mít kartičku s tou stříbrnou samolepkou, dostane zážitek ode mě se mnou, takovej, jaký já vyberu. Takže když budeš mít stříbrnou samolepku a budeš mít zážitek se mnou a já řeknu, že půjdem skákat parákem, tak prostě půjdem skákat parákem. Jestli chceš vymlouvat, tak dostaneš bídu, ti říkám. Jo? Takže 10 lidí vyhraje zážitek se mnou. Ten, kdo bude mít tuhle kartičku se stříbrnou samolepkou. A ještě se mezi nimi objeví jedna, která bude mít zlatou samolepku. A ta bude znamenat to, že si užiješ den s celou Sveglift partou. A jak se k téhle kartě dostat? Tak to je úplně jednoduchý. Na sveglift.com použiješ můj slovový kód HORSE a budeš ji tam mít. Každopádně, já jsem takový kapitán našeho celého týmu, takže tuhle kartičku bude mít vlastně každý člen našeho Sveglift týmu, s každým z nich si vlastně, každý z nich bude mít tu kartičku, každý má slevový kód a můžete použít vlastně všechny jejich kódy, můžete sbírat ty kartičky, zážitky s náma, ale nezapomínejte, stříbrná, zážitek s každým z nás, zlatá, celý den s celým tím týmem. Takže používejte můj kód, používejte jejich kódy, sbírejte kartičky, užívejte si naše produkty, moc vám děkujem, že jste tady. A mějte se krásně. No, je to tady prostě, no, já jsem s tou úplně dojatý, že konečně je to tady. A nezapomeňte, těch karet je jenom 1000. A až se těhle 1000 karet dělá, tak se udělají zase nový. Jasný? Myslete na to. A bude další závod. O stříbrný a zlatý samolepky. Závod. Bude to závod o zážitky. Snáva. No, takže kartičky jsou v éteru. Já si jdu míchat nějaký sračky. Než dojedu domů, abych si mohl dát trénink. No jo, a vy se mějte krásně a vidíme se u dalšího videa. Ty vole, já nevím, jestli jsem řekl všechno, kurva, ty vole, to je tak dlouhý čekání, ty vole, a tolik věcí najednou za poslední dobu, ty vole, že nevím, jestli jsem řekl všechno, tak snad jsem řekl všechno, kurva. Ano? Peťo? No čau, to jsem já. Jo, tvůj chábr. No čau, Brychťák, tak co? Povídej. Hele. Měl jsi pravdu, je to fakt debil.
Hele, on otevřel lednici, myslel si, že tam najde nějaký chleba, ale on zapomněl, že se má podívat do mrazáku. Já, on je slepej, on je úplně debil, ty vole, já vím. Takže je to fakt komediant, měl zpravdu a jako frajer vyndal koprovku, řekl, že je to sračka, jenom proto, aby jí mohl sežrat. No jasný, ty vole, kámo, on je fakt vychcanej. Mě takhle vybral všechny ty sladkosti a Palvic říkal, že to pak žral dole na parkovišti, parchant. Hele, Peťo, tak na Warzone, nech se vidíme. A vypni ten crossplay, ať se pak můžu normálně připojit. Z počítače. Ten debil si myslel, že hraju na Xboxu. No jasný, kámo, hele, už tady trénu, tak dáme večír, hele, měj se. Dobrý, tak jo, měj se, čau, bráško. Počkej, co to řekl za hovno? Teď na počítači nejde vypnout crossplay. A on už je tak zbušený do té hlavy, jakože... Je to chápu. A ten Leo je tak sexy stejně.